spousta vynikajících Kroměříž, toto jsou Monkey Business. Moji milovaní Monkey Business, toto je Kroměříž. Kláme si Ondřej Brousek. Basa Pavel Brázek. Bicí Martin Houdek. Kytara Oldřich Krejčoves. Klávesy, zpěv Roman Honý. Zpěv Tereza Černochová. Já se jmenuju Matěj Rupert. Byli jste skutečně naprosto vynikající. Chci s váma se všema žít a do konce života. Děkujeme moc krát, ahoj!